skoku. Úvodní rozskok vyhrál Trutnov. Líza Barčis nedošáhla na míč a byla poražena Brookshireovou. Nyní Trutnov zakládá první útok a vypadá to rovnou na trojku, která byla ale dlouhá a nešťastným odrazem to byla Konstantinová, tak nešťastným odrazem od ní je míč v moci domácích. Nyní zde máme technický problém, to vypadá. Vypadá to, že to je v pořádku a Kiana Johnson rozehrává z autu. Teď spolupracuje se svou krajankou Lízou Barčis. U míče Vrančič. Nahrává Barčis, která se snaží něco vymyslet, ale balón jí utekl, nebo spíš byl vypíchnut. Teď už Kwanza Mary, která střílí za 2 body v nesnázích v posledních sekundách. A díky tomu, že to byla komplikovaná střela, tak netrefila nejpřesněji koš a míč se pouze odrazilo od obroučky. Teď už Trutnov u balónu. Rozhrávačka Konstantinová. Přihrává Borsové. Ta zpátky na Konstantinovou. Zkusí to možná za 3. Ne. Barčis ji ubránila a teď vypadalo to na krásný blok od Vrančič, která se diví tomu, že jí byl odpískán faul. Z mého pohledu to opravdu vypadalo jako čistý blok, ale rozhodčí to rozhodně viděl lépe. Takže možná uvidíme první body tohoto utkání. Když to nešlo z pole, tak aspoň těmi 6. A první bod zatím nepřišel. Konstantinová netrefila. První trestní hod. Druhý se jí už ale povedl a to znamená první bod dnešního utkání po minutě. Teď už Vrančič zakládá útok na soupeřové polovině. Barčis má nesnadnou cestu ke koši, ale prodrala se skrz Brookshireovou a trošku jí teď oplatila ten úvodní rozskok a dává za 2 body. Vrančič teď výborně ubránila Brookshireovou. Dala si pozor na případný faul. Poučila se z minula a teď už Kwanza Mary proti 3 soupeřkám a přihrála Vrančič. Dále netrefila trojku. A teď už útok Trutnova. Trutnovští by nejspíš chtěli faul. Diví se, to byla Rusiňáková. Možná byla faulována. Každopádně rozhodčí rozhodl jinak a o míč je tak domácí. Teď Kiana Johnson hledá spoluhráčku. Prosmíkla se skrz 3 protihráčky. To byl úctyhodný útěk, ale nicméně Kwanza Mary netrefila a teď na druhé straně se zde Brookshireová chytá za rameno. Doufejme, že se jí nic nestalo. Ale hraje dál, takže bude nejspíše v pohodě. Teď už zkouší něco vymyslet. Nahrála své spoluhráčce Borsové, ale ta netrefuje koš a stav je tak stále 2-1 pro domácí. Teď Mary dostala clonu od krajanky Barčis, ale bohužel pro domácí jim to nepomohlo a míče se zmocnil Trutnov, který na druhé straně také netrefil koš. Vrančič si teď hledá spoluhráčku. Barčis se možná dostane ke střele, teď hbitá otočka, ale nespadl jí tam ten balón. Kwanza Mary spod koše soupeře. Našla Vrančič.
Mary. A teď výborně zakončila s otočkou ve výskoku za 2 body a ještě byla faulována, takže může přidat třetí. Zatím skvělý vstup do zápasu pro domácí až na pár neproměněných střel. A Mary přidala i třetí bod. Stav je tak 5-1 pro domácí. Konstantinová se výborně uvolnila od Vrančič, ale neproměnila ten jednoduchý nájezd, řekl bych. Vrančič na druhé straně to oplatila a dává za 2 body. Teď nepovedená přihrávka od Finkové. Trefila pouze protihráčku Johnson a vrandí se tak znovu na soupeřové polovině. Vrančič to zkouší za 3, ale míč se opět svezl jenom po obroučce. Na druhé straně také za 3 a také neúspěšně. Brandýs teď zpomalil svou hru trošku. Ty útoky zakládají podobně jako předtím. Bargis to teď zkusila, ale míč se vymanil z koše. Vypadalo to, jako kdyby tam nechtěl spadnout. A to se stává i u Kwanzy Mary, které to tam také nespadlo. A na druhé straně foul od Kiany Johnson. Myslím, že to byla Kiana Johnson. Tady, ne, tak to byla Kwanza Mary. Trutnovské ženy se teď vynutili ten faul díky jejich rychlému protiútoku. V situaci 2-2. Dobře to zahráli. Rusiňáková zkusí trestné hody. První se jí povedl. A druhý taktéž. Trošku se přibližuje ve skóre na rozdíl 4 bodů. Johnson, skvělá nahrávka na Durdovou, která proměňuje. Na druhé straně byla také pěkná přihrávka přes celou šířku hřiště, ale bohužel Finková nedošáhla. A u míče tak domácí. Johnson si přihrává s Ceralovou. Mary neměla prostor na to vyzkoušet střelu za 3. Pitrová se probojovala skrz soupeřku, ale neměla vůbec lehkou střelu a tak netrefuje. Teď tu byla nekrytá Borsová, dostala krásnou přihrávku a další krásnou přihrávku poslala na svou spoluhráčku Geislerovou, ale ta neproměnila tříbodovou střelu. Johnsonová teď výborně najela a při tom nájezdu byla faulována. Přidává tedy 2 body. Je tu timeout. Tak za prvních 5 odehraných minut musím říct, že vidíme krásný svižný basketbal. Atmosféra v hale je taktéž velmi dobrá. Je tu velká energie. Trutnov přijel s několika fanoušky, kteří se nebojí udělat rámus. Na druhé straně i brandýských je tu hodně a žije to tu dnes. Je vidět, že se to lidem líbí, tak jako mně, a doufám, že i vám u vašich obrazovek.
timeoutu a přesouváme se k trestným hodům. Nebo spíš tedy přesněji k jednomu trestnému hodu. Aktérka toho bude Kiana Johnson, která trefuje a navyšuje tak na 12-3. Teď už Borsová na druhé straně nemá komu přihrát a Ebenhohová teď výborně zachytila tu přihrávku a zaslouženě si jde pro své první 2 body v tomto utkání. Výborně to přečetla. Brání urputně, ale teď neubránili, teď jsem to trošku zakřiknul, neubránili Linhartovou, která je trestná, a to konkrétně 3 body. Pokud se nemýlím, tak to je první úspěšná trojka v tomto zápase. A Kwanza Mary, té se teď nepovedlo dostat míč přes dobrou trutnovskou obranu. Každopádně ale byl písnut pouze rozskok a u míče jsou tak stále brandýské ženy. Ebenhohová zkouší na druhé straně také za 3 a nespadlo to tam. Teď je Natálie Durdová nešťastně kopla do balónu. U míče je Trutnov. Borsová na stejné pozici jako minule. Objevila díru v obraně a to se jí následně i vyplatilo. Byla faulována. Každopádně teď nevystřelila a bude se pouze rozehrávat z autu. Střídání na straně Trutnova. A také i na straně Brandýsa, kdy přichází Kateřina Matějková, která má svoji premiéru v ŽBL. Byla dlouhodobě zraněná. A krásně to teď provedla Borsová, která si obehrála Natálii Durdovou v obraně. Johnson na Ebenhohovou. Znovu se jí ta trojka nepovedla. Rychlý protiútok Trutnova a Kiana Johnson jednoznačně faulovala. Faulovala Geislerovou. Teď můžeme ale slyšet nespokojenost domácího trenéra. Po tom timeoutu se výkon domácích nejspíše trošku zhoršil. Je to spíše dáno tím, že to neproměňují. Samozřejmě Trutnov se na druhé straně výrazně zlepšil. Nacházejí díry v obraně. Jsou teď odměněny pouze 1 bodem. Druhý trestní hod se Geislerové nepovedl. Teď znovu Ebenhohová a výborný nájezd. Napravila si teď ty 2 neproměněné trojky. Krásně se tam našly holky z Brandýsa. A teď nádherný blok Kateřiny Ebenhohové. Výborná obrana. A Johnson teď za 2 body ze střední vzdálenosti. Máme tu další faul Brandýsa, konkrétně Kateřiny Matějkové. To 5. faul domácích, takže tu jsou další 2 pokusy Geislerové. První proměnila.
druhý taktéž. Je tu střídají na obou stranách. Do hry nastupuje Konstantinová a Irena Vrančič. Matějková u balónu. Nachází Ebenhohovou. Ta si udělala prostor na střelu, přiblížila se ke koši a výborně trefila. Zatím velmi povedený výkon od této hráčky. Vrančič neumožnila vystřelit Konstantinové. Na druhou stranu Brookshireová už vystřelila, ale díky dobré obraně opět Kateřiny Ebenhohové neproměnila. A ta teď, nevím vůbec, jak to nazvat, z absolutně pohotové střely dává 2 body. Na druhé straně ale trojka Geislerové. Míč se pouze odrazil od obroučky a útočí už Irena Vrančič. Prosmíkla se skrz několik hráček Trutnova, ale přihrávka se jí už velmi nepovedla. A tady je faul Kateřiny Matějkové. Domácí trenér se zlobí, ale já bych řekl, že byla v pohybu, že nestála, takže to opravdu faul byl. U trestných hodů je opět Geislerová. Vypadá to jako, že tato hráčka se umí nechat faulovat. Přidává 5. bod na své konto. Po těchto trestných hodech máme poslední 30 sekundovku první čtvrtiny. Uvidíme, co vymyslí oba týmy. Ani jeden určitě nechce dostat žádný koš. Ebenhohová. Teď už se jí ta střela nepovedla. A je tu přenášený balón Borsové. A to je nešťastná situace pro Trutnov, protože měli šanci na to ještě vystřelit. Branný sice nejspíš už žádný koš nedá, protože zbývá 1,5 sekundy. Vrančič to nicméně zkusila, ale trefila pouze jenom diváky pod brandýským košem. A máme tu konec. Druhou čtvrtinu načnou holky z Trutnova. Ebenhohová zachytila přihrávku. A teď to byl odraz od Rusiňákové, který umožnil Brandýsu vystřelit poprvé v této čtvrtině, ale pouze neúspěšně. Ebenhohová. Další hbitá střela od ní a další v koši. Teď poprvé v zápase i Najbrtová na hřišti, která předvádí skvělé výkony v této soutěži. Geislerová pouze za 2 body, ale velmi pěkná střela, povedená, čistý koš. Mary našla Najbrtovou za trojkou hranicí. Tato vrátila na stejné místo, ale Pitrové. Vrančič se uvolnila.
Ta střela by byla za 2 body, a Najbrtová fauluje. To několikanásobné střídání hostujícího týmu. U domácích přišla na hřiště Líza Bargis. Teď to bude pokus o trojku. Nepovedený. Ne a ne, tam spadnou ta trojka, jak Trutnovu, tak Brandýsu. Mám pocit, že trojky byly pouze 2. Zatím tedy v tomto zápase. Výborná akce Konstantinové, která končí nešťastně pro Trutnov nepřesnou střelou. Frančič našla zbíhající si Najbrtovou. Ta se snaží o otočky. Přidá znovu Vrančič, ta už musí střílet, protože nezbývalo moc sekund do konce útoku. Využívá toho rychlým protiútokem Trutnov a také trojkou, ze které mají velkou radost. Samozřejmě Pitrová na druhé straně také za 3 a možná jsem to s těmi trojkami trošku zakřiknul, protože teď padají jedna za druhou. Konstantinová velmi dobře to provedla, ale díky obraně Ireny Vrančič, velmi urputné obraně, se jí nepovedlo nakonec zakončit úplně dobře. Vrančič teď krásným obloučkem našla Kwanzu Mary, ale ta byla faulována. Nestihla vystřelit, takže bude rozehrávat pouze pod košem svého soupeře. Odchází Rusiňáková. Přišla Linhartová s 5 na zádech. Mary nakonec našla Irenu Vrančič. Najbrtová rychlým naznačením obehrála svou soupeřku, měla možnost a teď výborně se vrátila, napravila svou neúspěšnou střelu a vypíchla míč z ruky své soupeřky. Tohle byl velmi krásný návrat, který se určitě musí pochválit. Konstantinová našla volnou Brookshire, ale útok pro Trutnov končí špatně. Mary provedla to taky nádherně, zbavila se protirážky, ale nevystřelila přesně. Geislerová si teď žádala o faul, ale neúspěšně. První střela neúspěšná, druhá také, to už bylo od Finkové. A na druhé straně Líza Bargis nechala proběhnout protihráčku a nakonec poslala míč do koše svého soupeře. Pitrová si žádá o střídání. Taky povedený výkon, dobrá obrana, trojka. Teď se Konstantinová zlobí na své spoluhráčky, neměla komu nahrát, nebyl tam žádný pohyb a tak zkusila za 3 body, ale neúspěšně, byla to krátká střela.
Teď to byla Bursová, která zblokovala přihrávku Ireny Vrančič. A byl to určitě krok k tomu, aby vybojovali i míč pro sebe. Teď to zkusí Konstantinová znovu. A je to faul Ireny Vrančič. Konstantinová najíždí a krásně obehrála svou rozehrávačskou soupeřku a dává koš za 2 body. Céralová si zkusí taky trojku. Bohužel pro domácí neúspěšně. Bursová na druhé straně. Konstantinová opět. Brookshire si našla cestu a byla faulována. Ale to střídání Irenu Vrančič nahrazuje Natálie Durdová. Ostojící zůstávají ve stejném složení. Na trojce Linhartová dostala přihrávku, ale míč se jenom odrazil od obroučky. Najbrtová faulována Linhartovou. Dvojnásobné střídání Brandýsa, nastupuje Ebenhohová a Šťovíčková. Ostojící se rozhodli také vystřídat. Johnson za trojkou. Zkusila to přes Linhartovou, ale ta skvěle ubránila posilu DSK. Ebenhovové se nepodařilo vypíchnout míč Rusiňákové a ta proklouzla skrz brandýskou obranu a díky hezkému nájezdu dává za 2 body a Kianě Johnsonové Konstantinová vypíchla balón. Brandýs fauloval následně. A je tu timeout pro domácího trenéra Daniela Kuruce. Teď tu máme o něco vyrovnanější druhou čtvrtinu po té první, kdy Brandýs vyhrál o 11 bodů. Tuším, že stav byl 22-11, teď už je to pouze o 8 a Trutnov začal hodně tlačit na Brandýs. Mají problémy teď. Timeout je u konce, uvidíme, co vymysleli trenéři pro své svěřenkyně, jak jim to bude fungovat, jestli se něco změní. Teď nicméně, ale už Trutnov, Ebenhohová jasně fauluje. Faulovala Brookshire.
to bude házet. A tento trestný znamená i první bod této hráčky v dnešním utkání. Uvidíme, jestli přidají druhý. Nepřidává, doskakuje Ebenhohová. A máme tu útok domácích. Pokusí se nějak zvrátit teď ten nepříznivý průběh druhé čtvrtiny. Johnson byl opět vypíchnut balón a Šťovíčková byla ubráněna. Trutnov zabral jak v obraně, tak v útoku. Je to hodně znát. Brandýs vůbec nenachází cestu k soupeřovu koši. Nepochybně jim pomáhá i fanouškovská. Tady takový fanouškovský menší kotel. Radují se za trojku. Geislerová připisuje druhou. A snižuje tak na 29-26. Už je to jen o jednu trojku. Durdová nebyla faulována a Rusiňáková má teď body zadarmo. A je tu další timeout. Není se čemu divit. Už je to jenom o jeden bod. Tak Brandýs teď ztratil absolutně tu svou výhodu, se kterou šel do druhé čtvrtiny. Domácí trenér se zlobí. Brandýs teď musí úplně překopat svou hru. Tak timeout je u konce, do konce druhé čtvrtiny a i prvního poločasu zbývá 2,5 minuty. Je vidět na obou stranách, že opravdu chtějí vyhrát. Souvisí to i s tím, co jsem říkal na začátku. Je to zápas, ve kterém jde o poměrně hodně. Vrančič tady upadla. Obloučkem přidala Konstantinová a Rusiňáková, která dostala tu přidávku, byla faulována a má teď možnost poslat hostující do vedení. Minimálně teď už srovnala. Chtěl jsem říci, že to zůstane u srovnání, ale doskočila si neúspěšnou střelu a navyšuje tak na 31-29 z pohledu hostujícího Trutnova. Tohle je určitě zásah pro morálku brandýských. Pitrová neúspěšně za 3. Trutnov se vrhá zpět do útoku. A teď po delší době úspěšná obrana Brandýsa, konkrétně Kiana Johnson, našla svou krajanku pod košem, ta ale nemá cestu ke střele, ačkoliv si ji našla a byla i faulována. Srovnává tak na 31-31 a bude ještě házet jednou.
Trefuje i trestný hod. Trenér Trutnova si bere timeout. Za stavu 32-31. Zde máme poslední minutu a půl. Rozehrává Konstantinová. Dobře se vymanila z obrany Brandýsa, ale neproměnila. A teď tu je zajímavá situace, ale Kwanza-Mary překročila půlící čáru. Bylo to kvůli tomu, že spadla, jak jste určitě viděli. To je nešťastná situace pro Brandýs, protože tenhle balón měl být jejich. A teď Geislerová doslova vrátila balón domácím. Poslední minuta. Je to tak na 2-3 útoky, uvidíme, jak rychle budou. Kwanza-Mary z otočky střílí neúspěšně, třeba byla krátká. Konstantinová jde pomaličku do útoku. Nachází Borsovou. Teď opět Konstantinová. Ale míč skončil v autu. Kwanza-Mary úspěšně ubránila Konstantinovou. Tohle bude nejspíš poslední útok první poloviny. Brančíš se nehrne na polovinu soupeře. Bargis pod košem. Otáčí se. Zkoušela to spodem. Ale teď Trutnov výborně ubránil tu situaci. A ještě pokus o 3 body. A touto nepřesnou 3bodovou střelou ukončuje Borsová, to střílela, myslím. Začátek druhé poloviny rozhrává Kwanza-Mary Brančík, a teď vystřelit za 3, ale Barčis a vyplatilo se jí to, protože tam nahrála Johnstone a poslala hráč Makoše. Rusňáková, která poslala přidávku soupeře. Barčis teď ukázala, co umí, krásnou střelu, protože se poloviny Konstantinová
teď vyplatilo, přidává nájezdem na 2 body a je ještě faulována. To kousek se jí povedl po několikáté. Ještě jeden. Střelců dnes Weisslerová 13 body. Tady je Ebenholmová 10. A právě na kamery. Dobré zóny, Mísa, ale faul, která není s verdiktem rozhodčího vůbec spokojená. Další trestné hody. Druhý střelecký pokus z trestného hodu nepovedl, ale teď Johnsonová zachytila přihrávku Borsové. Konstantinová za 3. A teď se hodně zlobí, nejspíš sama na sebe. Berry nevystřelila, nýbrž nahrála své krajance a ta už měla jednoduchou práci s 2 body, výborný vstup, možná už ne vstup, ale průběh třetí čtvrtiny pro domácí a to vynutilo hostujícího trenéra si vzít timeout. Konec timeoutu je zde. Trutnovští fanoušci si určitě přejí, aby jejich hráčky prolomili trochu to neštěstí, nebo zatím to neštěstí v této čtvrtině, ale odběhly pouze 3 minuty, takže nebudeme dělat žádné závěry. Borsová teď u balónu. Konstantinová. Ale znovu se střela svezla pouze po obrouce a to už je opravdu smůla. A tady je faul. Faulovala bránící Rusiňáková. Bargis. První trestný hod úspěšný.
Druhý jak by smet. A navyšuje tak vedení domácích na 45-33. Konstantinová teď už nestřílí. Přihrává Rusiňákové, která je bráněna Pitrovou, ale ta na ní měla obě ruce, faulovala. Teď si dobře nahráli hostující a tuto sérii úspěšných a velmi pěkných nahrávek zakončuje Rusiňáková 2 body. Johnson neprojde přes blokádu 3 hráček. Mary však střílí za 3 a trefuje koš. Jak jsem říkal, že Geislerová vede tabulku střelců, tak Mary ji teď dorovnala. Na druhé straně ale už Borsová, byl to poměrně jednoduchý nájezd, pronikla poměrně svížně přes branýskou obranu. Mary na druhé straně neproměnila, ale Baržic útočně doskočila, ale bohužel pro ní neproměnila tuto, řekl bych, tutovku. A pod domácím košem už se fauluje. Geislerová je opět, bude opět autorem trestných hodů. Je tu střídání na obou stranách. Přišla za domácí Ceralová a Ebenhohová, za hostující Eliška Linhartová. Geislerová proměnila pouze první trestný hod. Stejně ale snížila trošku to skóre. Je to o 10 bodů. Vrančič faulována při svém nájezdu. Johnson našla Ebenhohovou. Teď tu jsou svížné přihrávky i od Brandýsa. A Kwanza Mary dává krásnou třešničku těm nahrávkám. Je tu problém s 24, pokud se nepletu. Tak, je tu 20 sekund na útok. Trutnova, technické problémy jsou snad zažehnány. Konstantinová nachází cestu pro Rusiňákovou, která se obtočila kolem bránící protihráčky a dává tak pěkné 2 body. Opět stahuje a skóre je 50-40. Durdová teď u balónu. Brandýská juniorka nachází Ceralovou. Ta nachází Kwanzu Mary, která ale za 3 body neproměnila. A Ceralová pak už nedošáhla na balón. Neměla možnost úspěšně doskočit.
Konstantinová faulována. Vrančič. Vrančič je vystřídána trenérem. Do hry přichází opět Kiana Johnson. A Konstantinová utekla proti hráčkám. A Ebenhaová tady dobře nechala ten balon utéct do autu. Johnson na rozehře. Nachází Klanzumery. Tady míč vrací. A Johnson netrefila koš. Nepovedla se jí ta střela. Konstantinová. Velmi dobrý nájezd s ne tak dobrým koncem. Johnson je teď v obležení 3 hráček. Našla Durdovou, ta utekla své spoluhráčce, ale neměla vůbec jednoduchou střelu. A na druhé straně už výborná souhra Trutnova a 2 body pro Devon Brookshire. Durdová zkouší vypálit za 3, ale dlouhá střela. Míče tak hostující. Konstantinová nachází další útok. Konstantinová, myslím, nebo troufnu si říci, že hraje nejlépe z hostujícího týmu. Opravdu u každého útoku je právě ona. Určitě nemůžeme také opomenout Geislerovou, která má na svém účtě 14 bodů. A Ebenhohová zblokovala Brookshire. A kvůli tomu, že vypršel čas na útok pro Trutnov, tak míče domácí. A teď nefungovala 24, zastavená, tak útok domácích. Čas je posunutý. Můžeme tak pokračovat ve hře. Zbývá 2,5 minuty. 3. čtvrtiny. Najbertová teď nedávala úplně pozor a Konstantinová jí vypíchla míč s rukou, ale zachytila zpátky a teď už Johnson nachází Ceralovou. Ta už s takovou nucenou střelou netrefuje. Najbertové se nepodařilo získat míč a Konstantinová nahrávala velmi nečekaně. Byla to, nedívala se na svou spoluhráčku, která nahrávala, a ta byla, z toho byla stejně překvapená jako bránící hráčky. Míče tak Brandýs. Najbertová dává míč Ceralové. Tam Durdová si vzadu u trojky říká o míč, ale nikdo ji nenašel a neúspěšnou trojkou teď Trutnov pádí do útoku a to už úspěšně. To 2 body pro Devon Brookshire. Stav 50-44, pouze o 6 bodů. Domácí muž opět šlapou na paty. Ebenhohové vypadl mít rukou. Trutnov bude tak mít šanci snížit to skóre znovu. Stačí jim 2 trojky na to, aby srovnali. Výborná obrana
na dvakrát výborná obrana. Kiany Johnson nejdřív vypíchla míč a pak ho i získala Durdová, teď ale bohužel pro domácí netrefila a zpytuje svědomí. Stav je tak pořád stejný po těchto dvou útocích. Trutnovské hráčky řvou push. Chtějí hrát agresivně, chtějí dohnat to skóre. Určitě z nich jde cítit ta energie. A teď našli výborně spoluhráčku, která ale netrefila a Ebenhohová dobře doskočila a zpomaluje hru. Teď už Johnson u míče nenašla. Barčis nezachytila její přihrávku. A tohle je velká smůla pro Trutnov. Ale na druhou stranu i velmi dobrá a urputná obrana od Brandýsa. Příbodová střela od Johnsonové. Tohle se nepovedlo Brandýsu. Mohli mít poslední útok. Tuto možnost ale bude mít Trutnov. Poslední vteřina, ale nestačilo jim to. Nestačilo jim to a stav je tak pořád 50-44 a my se za chvíli vrhneme dáme se tedy do poslední čtvrtiny dnešního utkání mezi DSK Basketbal Brandýs a Kara Trutnov. Věřím, že to bude nervy drásající a pro diváky velmi zábavný konec zápasu. Na úvod první neúspěšná trojka, na druhé straně neúspěšná střela Johnsonové, tak se Trutnov vrhá zpátky do útoku. Konstantinová si počkala, až jí se běhne Borsová. Zkusí to za 3, ale střela byla zblokovaná. Konzumery. Stav po první minutě nezměněný. Brančič našla Lízu Bargis a ta vystřelila pohotově za 2 body a rozehrává tak dává první body této čtvrtiny. Určitě dobré znamení pro domácí. Brančič ale teď se svalila na zem, drží se za hlavu, pozastavuje hru. Doufejme, že se jí nestalo nic vážného. Nejspíš dostala loktem své protihráčky. Domácí rozhrávačka musí být vystřídána. Na palubovku přichází Kateřina Matějková. Johnson utekla protihráčce. Byla přihrávku Matějkové a Bargis dává za další 2 body. Dnes taky velmi povedený výkon, 14 bodů. Teď ale pěkný nájezd na druhé straně od Rusiňákové se 4 na zádech. Johnsonová se snaží někoho najít, ale bere to na sebe, nakonec ne, nahrává Líze Bargis,
ta Pitrové, ta se obtočila kolem protihráčky a dává krásný koš. Navyšuje tak a vedení domácích je o 10 bodů. Kiana Johnson teď získala míč v obraně, nachází svou krajanku. A ta dává další koš pro Brandýs. A to je timeout pro Trutnov. Výborně to teď zahráli rychlými body domácí. A vynucený timeout pro Trutnov. Tak máme po timeoutu u míče Trutnov. Finková teď najíždí, ale vůbec se jí nepovedla přihrávka na Rusiňákovou. Ta se domnívá, že tam byla teč od protihráčky. Rozhodčí nic takového neviděl. A u míče tak domácí. Matějková zkusí to vzít na sebe, ale míč se jí vysmíknul. Ale Borsová to netrestá. Netrefila to jednoduchou střelu. Ale tady na druhé straně je Kiana Johnson, která dává za 2 body a je ještě faulována. Tak tohle je senzace pro domácí celek. Matějková se teď omlouvá Panzemery za tu nepovedenou přihrávku. Naštěstí pro ní to Borsová neproměnila. Na druhé straně už Kiana Johnson přidává i 3. bod. Stav 61-46. A Johnson teď znovu výborně dává za další 2 body. Vypíchla míč se proti hráčce. Borsová nachází Geislerovou, nejlepší střelkyni hostujících, a ta je faulována. Padá na zem. Budou zde 2 trestné hody. Geislerová proměnila první trestný hod. Druhý proměňuje taktéž. Teď už ale další útok Brandýsa a nebezpečná Kiana Johnson. Souhra 3 Američanek. Mary Johnson a Bargis. Teď už i Češka Matějková. Mary za 3 body, ale krátká střela. A tady faul.
Kateřiny Matějkové. Konstantinová, výborně v útoku, ale ne a ne, co tam spadnout. Teď už znovu Kiana Johnson, hrdinka, zatím hrdinka poslední čtvrtiny. Zkusí to za 3 a trefuje a potvrzuje se tak to, co jsem teď řekl. Je to opravdu hrdinka pro domácí tým. A to jsou kroky. Ano, jsou to kroky Geislerové, ne, pardon, omlouvám se, Rusiňákové. Matějková si zbíhá na druhou stranu, ale přišel ten míč. A Pitrová za 3 body. Krátká střela. Rychlý protiútok. Trutnova. Linhartová za 3 body. Neprosadila se. Střelu však doskočila Rusiňáková. A snižuje tak o 2 body. Má na svém kontě 15 bodů. Vyrovnala tak Geislerovou. Rusiňáková je taky dnes velmi výrazná. Na straně Trutnova. Mary na druhé straně za 2 body. A timeout trutnovského trenéra. Stav 66-50. Pardon, 68-50. Až tady tam přišly ty 2 body. Pan Zimmery. Stav je tak o 18 bodů. A Trutnovu zbývá 4 minuty. Zbývají 4 minuty na to, aby ještě odvrátili toto utkání, ten nepříznivý stav. Ačkoliv se 4 minuty mohou zdát málo, tak určitě to je možné v basketbale dát 18 bodů. Nebo samozřejmě to nebude jenom 18 bodů. Ale každopádně bych určitě Trutnov neodepisoval. Trenér může něco vymyslet. Holky se mohou ještě kousnout. Uvidíme, co si připravil Trutnov na závěr tohoto zápasu. Konstantinová vrhá se do útoku. Nachází Brookshire a ta dává rychle 2 body po timeoutu. Johnson nachází Šťovíčkovou. Tady vrací balón. Johnson střílí, ale byla bráněna. A ta střela byla krátká. Balón se odrazil do autu, Trutnov tak bude rozehrávat spod koše. Konstantinová znovu. To byla dlouhá střela, rozhodčí se shodli o teči trutnovských. U balónu tak opět Kiana Johnson a s ní jsou poslední 3,5 minuty. Matějková neúspěšně přihrála.
Konstantinová snaží se toho využít. Nevystřelí za 3. Nýbrž přihrává své spoluhráčce, ale ta neproměnila střelu. Johnson teď výborná akce od ní, ale bohužel nekončí šťastně. Matějková faulovala. A je tu timeout. Pokud jsem to teď správně pochopil, tak trutnovský trenér se zlobí na rozhodčí, že neposoudili faul, jakože byl při střele. Takže Trutnov bude rozehrát pouze z autu. Nebo tady počkáme ještě, jak se domluví rozhodčí. Asistentka trenéra domlouvá něco s rozhodčími. Vypadá to, že se bude rozehrávat opravdu z autu. Je to tak. Trutnov bude vyhazovat od stolku. Dvě a půl minuty zbývá Trutnovu. A to už nevypadá dobře pro ně. Linhartová, stejný scénář jako minule. Dlouhá střela, dlouhá tříbodová střela přesněji. A Brandýs si už jde pro výhru. Velmi nepřesná přihrávka Kwanzi Mary. A je tu faul Lucie Ceralové. Strčila svou protihráčku Brookshire. A teď skvělá souhra hostujících hráček. Výborně se tam našli a dávají za 2 body. Snižují na 68-54. Brandýs se ale bude snažit o co nejdelší útoky. Ale teď další nepovedená přihrávka Kwanzi Mary, ale Durdová na poslední chvíli zachytila balón. Pokusila se o rychlý nájezd, ale úplně se jí to nevydařilo. Určitě ne podle jejich představ. Konstantinová pouze za 2 body. To je velká smůla pro ní. A je tu problém. Je to konkrétně problém s časem. O pár vteřin. Teď už poslední minuta a půl a brandýští fanoušci už tuší, že jejich hráčky vyhrají tento zápas. Ačkoliv Kwanzi Mary teď neproměňuje trojku. Konstantinová byla zbavena balónu, ale ten se odkutálo ke Geislerové. Ta se krásně obtočila, ale neměla možnost vystřelit úplně pohodlně. Brandýs se vrhá do útoku a také do poslední minuty. Kiana Johnson je faulována
Jak vidíme, brandýské ženy se do útoku opravdu nehrnou. Ceralová byla nalezena tou přidávkou Ebenhohové. A teď to byla velmi vtipná situace. A po ní následovala nepřesná střela na Brookshire a teď už je všem jasné, jak tento zápas dopadne. Murray, souhra, Johnson, opět souhra s ní, najíždí, ale byla ubráněna Linhartovou. A tady na druhé straně jsou 2 body Brookshireové. Posledních pár vteřin chybí od euforie brandýských hráček. Teď už uvidíme, jestli dokončí ten útok. Nedokončí, dokončí, nedokončí. Toto je konec a velká radost na brandýské straně. Úsměvy hráček, fanoušků. Viděli jsme velmi pěkný zápas. Určitě byl velmi napínavý. Poslední čtvrtina až tolik ne. Každopádně vyrovnanost určitě. A je to tedy 1-1 na zápasy pro tyto 2 týmy.